Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u páteční mimořádné sportky, která bude extrémně zajímavá. Nejenom, že s námi dnes hrajete o téměř 100 milionový super jackpot, ale také o luxusní kabriolet. A navíc máme pro vás připraveného i speciálního hosta. A tím hostem je Jaromír Jágr. Dobrý večer, Jaromíre. Dobrý večer. Jsem ráda, že vás mohu přivítat opět tady u nás ve studiu. Vy jste nedávno pomohl velmi výrazně dostat se hokejovému Kladnu do extraligy. Možná, že dnes se vám podaří přinést štěstí i našim sázejícím. Co říkáte? No tak to bych byl jedině rád, kdyby se to někomu povedlo. Jak jste oslavili postup? Tak já osobně moc na oslavě nejsem. Já jsem spíš přemýšlel, co udělat dál, aby jsme byli schopni konkurovat mužstvům příští roce v extralize. Jaké jsou vaše plány, co máte teď před sebou? Tak asi si odpočinu. I když sezonu jsem neměl moc dlouhou, ale trochu jsem se unavil, hlavně v baráži a v playoff. A budeme muset dát dohromady kvalitní tým na příští rok. No a možná začnu pomalu trénovat, kdyby náhodou se nám nedařilo, aby jsem když tak našemu týmu pomohl. A co až jednou skončíte s vrcholovým hokejem? To je těžká otázka. Ještě těžší bude odpověď, já to opravdu nevím. Možná zůstanu u hokeje, ale abych si dělal nějaký plány do budoucna, to jsem nikdy nebyl. Já žiju ze dne na den, z minuty na minutu, takže nechám se překvapit. Hokej je váš život, věnujete se mu už od dětství, ale přeci jenom byl nějaký jiný sport, který vás kdysi lákal, i když nakonec vyhrál právě hokej? Tak my jsme dělali hodně sportu, když jsme byli malí. Fotbal, tenis, bandy hokej, takový ten pozemní hokej s tenisákem, jízda na kole. To všechno se nám vždycky hodilo, ale samozřejmě nejvíc jsem se věnoval hokej. Jste ambasadorem projektu Sasky, které mají za cíl podporovat sport u dětí. Věnujete se tomu už několik let. Můžete porovnat třeba, jestli se situace mění, jestli děti více sportují, jak jsou na tom? Tak je pravda, že děti tráví strašně moc času u počítačů, televizoru, s telefonem v ruce a tomu sportu se moc nevěnují. Ale já doufám, že díky projektům, jako má Saska, díky dalším nápadům, jak rozhýbat děti, postupně děti začnou víc sportovat a to je jedině dobře pro nás, pro všechny. Jaromíre, já vám děkuji za příjemný rozhovor. Já děkuji za pozvání a doufám, že dneska někdo vyhraje. A my hned jdeme na první tah. Ještě znovu připomínám, že dnes máte možnost vyhrát i věcnou cenu, a to konkrétně kabriolet Audi A3. Teď už sledujeme losování míčku v prvním tahu a losujeme číslo 18. 17. Dále 28. 20. 24. 14. A dodatkovým číslem je 33. Před námi už je druhý tah. Ve studiu je přítomen notář. Je 10. května. A teď už sledujeme losování všech míčků ve druhém tahu. A výherní číslo je 1. 37. 34. 25. 35, 29 a dodatkovým je 16. Zbývá nám šance. A její dnešní výherní šestimístné číslo je 781 348. Máme výherce, který získává přes 1 100 000 korun. Zkontrolujte si, zda jste nevyhráli auto a příště v Superjackpotu rovných 102 milionů korun.